Vítejte v Duna Aréně. Počkat, vezmeme to pěkně od začátku. Dobré ráno, je 6 hodin a já jsem zrovna teďka vstával a budu vyrážet na nádraží, protože odjíždím dneska do Budapešti na světový pohár v plavání, takže pojďte se mnou. Právě jsem dorazil na nádraží, asi za 15 minut mi jede vlak, takže se půjdu koupit nějakou sváču a pak už půjdu čekat na nástupiště. Už jsem na nástupišti, ale můj vlak má 10 minut zpoždění, takže si tady ještě musím chvíli počkat. Právě jsem dorazil na hotel tady v Budapešti. Za asi 15 minut budu vyrážet na první trénink v závodním bazéně, ale ještě předtím vám udělám menší room tour. Tak pojďme na to. Tady máme moje dvě krásné postele, na kterých se tady budu celé závody rozvalovat. Pak tady máme televizi a dále tady máme krásnou koupelnu. A tady jsem já. Batoh na bazén už mám zbalený, ale teď je potřeba se ještě převléknout. A můžeme vyrazit. Vítejte v Duna Aréně. Za mě v jednom z nejlepších bazénů na celém světě. A právě tady se budou následující 3 dny odehrávat závody světového poháru. Tak se pojďme podívat, jak to tady vypadá. Toto je hlavní závodní bazén, ve kterém se budou odehrávat všechny závody. Nyní můžete sledovat poslední předzávodní trénink, po kterém už se bazén začne připravovat, aby bylo na zítra vše v pořádku. A toto je druhý 50-metrový bazén, který během závodu slouží pro rozplavování a vyplavávání. Toto je naše místo na fyzio, rozcvičování a přípravu před závodem. Každý stát má na bazéně určené takové místo. Všude po bazénu jsou rozmístěné takovéhle lednice s vodou, kterou si můžeme kdykoliv vzít a dodržovat pořádně pitný režim. Když projdeme kolem vyplavacího bazénu, dostaneme se k baru pro trenéry a sportovce, kde si každý může dát nějakou svačinku, ať už to je třeba banán, sušenka nebo čaj a káva. A tady je můj banán. Hned vedle baru s občerstvením je vstup do prvního kola rumu, ve kterém musí každý plavec být minimálně 20 minut před startem. Právě se nacházím ve druhém kola rumu, do kterého plavci jdou těsně před startem a je to vlastně poslední zastávka předtím, než jdou za bloky. A tudy plavci prochází na startovní plošinu. Dobré ráno, je pátek, první závodní den. Já si právě dobaluju batoh, který si vezmu sebou na bazén. Potom vyrazím na snídani a pak půjdu pěšky na bazén. Dneska mě čeká 200 znak, což je jedna z mých hlavních disciplín. A já už se těším, že si zazávodím tady ve světové konkurenci. A ještě než vyrazím na bazén, tak jsem vám chtěl ukázat jednu věc, a to je moje akreditace. Tady tu akreditaci musí mít u sebe každý plavec neustále. Bez té by ho nepustili ani na bazén, ani na start. A je to vlastně taková nejdůležitější věc, co si nikdy nemůžete zapomenout. Takže beru.
bazénu, asi po 15-minutové cestě takhle hezky kolem řeky. Šla se mnou celou dobu Kýťa, to můžete vidět tady. A tady už můžete vidět bazén. Závod mám asi za 2 hodiny, takže mám akorát čas na to se rozcvičit, rozplavat a připravit se na start. Teďka se jdu rozcvičit a pak už půjdu skočit do bazénu a rozplavat se. Plaváno, jsem zpátky na hotelu, tentokrát se mi bohužel do odplního finále probojovat nepovedlo, ale určitě půjdu fandit a vás vezmu s sebou, tak si pojďme ukázat, jak taková finálka vypadá. Závody už jsou za námi, doufám, že jste se je užili stejně tak jako já a pokud by vás zajímalo víc ze zákulisí plaveckého života, tak mi určitě dejte odběr a budu se těšit zase příště. Ahoj!